Zdar chlapi, tak teď vám názorně ukážu, jak brousím tady na Woodmizerácké ostřice BMS 250 s diamantovým profilovaným kotoučem. Takže pásem si usadil do brusky a teďka první dvě věci. Pustím si pojezd a párkrát si pás posunu, aby se mě urovnal na brusce. Stačí dvakrát, třikrát. Tak, aby pěkně sjel tady na ty kolíčky dorazu. Tak, zastavím si. Tak, teď si sklopím brusku nad pás a jedu dál. Jo. Pouštím si. Jo. A vidím, že se mi kotouč dotýká pásu. Takže pás tady tím štelovacím kolečkem pustím od kotouče dolů a zároveň čelo zubu od kotouče doleva a pustím znova, ať si to srovná, ať si to sedne. Tak. Teď je vidět, že už je tam vznikla malá mikromezera. Tak si můžeme pustit kotouč. Tak, kotouč se pásu téměř nedotýká. Tak, a teďka následující. Cca o čtvrt otáčky posunu pás proti kotouči nahoru a cca o čtvrt otáčky čelo zubu proti kotouči. Tak, to bylo málo, takže ještě znova. O čtvrt otáčky pás proti kotouči nahoru a o čtvrt otáčky čelo zubu proti kotouči. Tak, to už by docela šlo. Teď vidíme, že nám kotouč téměř ideálně bere zub. Kotouč se nesmí nějak hodně opírat o čelo toho zubu. Musí tam být furt malá mikromezera, protože kotouč si dosedne a k tomu čelu zubu jako zajede. Jakmile budete brát od zhora čelo zubu tím kotoučem, bude vám to dělat otřep, bude to tupý. Nebude to řezat. Tak. Ještě trošičku. Tak a jedem. Můžeme si pustit chlazení k tomu. A jedeme. Nastavím si to tak na tři. A valíme. Čtrnáctý zub, dáme si magnet a čekáme.